Jak to s vámi je? Víme, že jste rodačka z Nového Města, to je ale každý, že při Novém Městě je porodnice. Ale kde jste vyrostla a jaké bylo vaše dětství tady? Tak ano, v Novém Městě na Moravě jsem se narodila a vyrostla jsem ve Žďáře nad Sázavou, na ulici Brodská, nad poštou.